se voní a druhá je dozadu. A o tu se opřed zádu. Tak. To je písmič. Tak, opři se. Tak. Na jedna, dva, tři, čtyři. Opři se. Jedna, dva, tři, čtyři. Hlavu vyrovnej. Šest, sedm, osm, devět, deset. Tak. A na druhou stranu. Pojď spolu. To je prase. Tak, ale cvičíme, jo? Ne, jako metr. To je tam, ano. A ten teď nepočneš. Hele, opři se tady. Tak, a teďka druhou musíš dát dozadu, jo? Ještě dozadu, tak. Ještě, já ti tam pomůžu dát. Tak, tady jedna vpředu, o tu se opři. A o tuhle se opři. Počkej, uvolňuji a položím. A drží tam. Čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Ještě jedno. Vybat. Ještě jedno. Vybat. Můžu s námi zkusit? Můžeš. Ale tady. Můžu Eli? Můžeš na osmičku. Učení se naučit. Jenom ho můžu tam vzadu srovnat tu ruku. Ale ještě jedno. Ještě. Jo, teď už tady cvičíš natažený. No, tak počkej. Tak musíme se rovnat. Ale sedni si. Ležet budeme na konci. Protože to budeš unavený. Pojď. Ups. Stávě. Natáhni nohy. Natáhni, jak to jde. Dobrý, nebolí. Takhle dobrý. Tak, hele. Můžu pápět se? Natáhni. Cvič, Parti. Tady se opří a tady ruka půjde nahoru, pojď. Na hlavu je výborně. Jedna a na mámu se podívej, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, pomaličku šest, sedm, osm, devět, deset. Výborně. A na druhou stranu, tahle ruka sem. Tahle ruka sem. Metr je tam, ano. Ale nefunguje. Jako strom. Ano, je to jako kmen stromu. Tak, opři se tou rukou, ale tady. Opři se o tu nohu. Opři se. Halo. Tady jsme. Tak, opři. A zvedni ruku. Pořádně vytáhni ke stropu. Jako bys chtěl dosáhnout na lustr. Výborně. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Co je? Tak. A teď se můžeš lehnout. Pojď sem. Učí to. Kam chceš ležet? Tak jo. No to koukej. Jak máš jako hodně půl nahoře? Hele. Hodně, on je nahoře. Koukej. Nahoře, ano, ale na ten teďka nepotřebuji. Já vím, že je tam spousta zvířátek. Tak. A hele, pozor, a dýcháme, jo? Před cvičením ještě jedno. Ruce na břicho. Na břicho ruce. Hej, je to krásný. Pop, v klidu. Výborně. Sám můžeš. Ještě. Na
nadechneme a druhou dírku a vydechneme. A nadechneme a zaspeme druhou dírku a vydechneme. Výborně a nadechneme. A zaspeme druhou a vydechneme. A nadechneme, nadechneme. A zaspeme druhou a vydechneme. Tak, výborně. Výborně. Jo, tak. A jdeme dávat tu sucho. No. Tak, ale tak první musíš dát ruce dolů, budeš je potřebovat. Jo. Budeš je dole potřebovat ty ruce, pojď. Tak. Která noha bude první? Tak s ní zahejbej nejdřív pořádně, zaplucím takhle pořádně. Tak. Mami? Výborně. Mami, ještě se? No, to už je. Já ti řeknu potom. Ještě. Tak, výborně. A zvedni. Ne. Ještě dlouho. Ještě větší. Ale zvedni. Počítám 1 do 7. 1, 2, 3. A drží tam sám, jak ti pustíš. 4, 5, 6, 7. Koleno po břichu. Pokrč koleno. Tak, pokrč. A chytni si. Tady, nahoře. Takhle je to lepší. Uvědči se pustí, omlipává. Přesně. Pojď, ještě. Tak, a pustím a drž, jo? Drž to. Jo, já tě pustím. Zvládneš to? Mm-hmm. Tak, ale to jsem si. 1, 2, 3, 4, 5. Pomeď, 6, 7, 8, 9, 10. Kotoč. Co to je kotoč? Kotoč. Pustí jej výrytně. Co to je? To je jenom krabička, Bardi. Zvedni nohu. Můžeš se na ní potom podělat cít. Zvedni nohu, drží tam, jak to pustím. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pokrč koleno. Pomaličku. A tady. Je tu houpačku, ta už tam šla. Ukáž. To houpa. A tam bude lepší. No, tam dole. Potom se na ní podíváš. A se na ní podívej.